Vážení diváci, vítejte u dalšího dílu pořadu Metrobus Express. Máme za sebou další měsíc, ve kterém se jako vždy událo spoustu dalších zajímavých věcí. A právě ty nás dnes budou čekat. Pojďme na to. Hned na začátku měsíce byla zahájená tramvajová výluka ve Vršovicích mezi zastávkami Otakarova a Kohynor. Linka 7 je ukončená na náměstí Bratří Synku a v úseku Kohynor až Černokostelecká je zavedená zvláštní tramvajová linka 37. 24 již od května odkloněná na Spořilov. Náhradní dopravu tvoří autobusová linka X11 od zastávky IP Pavlova na Otakarovu a dál na Kohynor. Tím zároveň nastupuje poslední etapa výluky v Bělehradské ulici, ve které již náhradní autobus pokrývá celý uzavřený úsek. Výluka ve Vršovické by měla trvat do poloviny listopadu, otevření Bělehradské ulice se předpokládá až úplně na konci měsíce. Druhá tramvajová výluka v říjnu proběhla na Hlávkově mostě. Jediná tramvajová linka, která se to týkalo, byla 14. Ta byla odkloněná od Masarykova nádraží přes náměstí Republiky až Trosmajerovo náměstí a nebyla zavedená žádná náhradní autobusová doprava. Nebyla to jenom oprava trati v části rekonstruovaného úseku, ale také se zřizuje nová zastávka Štvanice přímo na mostě, která by měla zlepšit obsluhu ostrova, zejména v zimním období, kdy nebude jezdit přívoz P7. Výluka už skončila, ale přesné datum zprovoznění zastávky ještě neznáme. Stejně jako minulý měsíc se opakovala výluka metra ve stanici Rostily. Opět byla stanice uzavřená pro nástup i výstup cestujících a náhradní dopravu zajišťovala kromě linky 135 i zvláštní linka XC z Kašerova na Rostily, opět s hodně velkou jízdní dobou 8 minut. Tato uzavírka už by se neměla opakovat a bezbariérové zpřístupnění této stanice se předpokládá v březnu 2016. V minulém měsíci byl zprovozněn nový výtah do stanice metra IP Pavlova. Tento měsíc se otevřel i nový výtah na Andělu. Přímo z nástupiště vede dvojice výtahu do dlouhé přestupní chodby, ze které vede opět dvojice výtahu na povrch poblíž tramvajových zastávek v ulici Nádražní. V současnosti je již 40 stanic metra plně bezbariérových. Další nové výtahy budou dokončeny na jaře příštího roku ve stanicích metra Můstek A a B a na již zmíněných Rostylech. Autobusový dopravce ČSAD Polkost zavádí ve vybraných autobusech možnost placení bezkontaktní kartou. Od začátku října je tato možnost již ve všech 14 autobusech, které jsou nasazovány především na příměstskou linku 381 z Prahy do Kutné Hory. Tyto autobusy jsou zvenku viditelně označeny a je v nich instalována nová kasa se čtečkou bezkontaktních karet. Tato možnost samozřejmě platí i v případě, že je autobus nasazen na jinou linku provozovanou tímto dopravcem. Závěrem října končí letní sezóna. V pražské integrované dopravě to znamená zejména ukončení provozu přívozů P3, P5, P6 a P7, které budou opět zprovozněny na jaře. Kvůli hodně velkému zájmu o nový přívoz P7 se určitě počítá s jeho pokračováním příští rok. Na přívozu P2 pro letošek končí posila druhou lodí, takže interval je prodloužen ze 7,5 minuty na 15 minut. Také končí sezónní provoz cyklobusu, cyklohráčku, náhradní dopravy XLD za lanovou dráhu na Petřín a historické tramvajové linky 91. No a na samém konci měsíce proběhly další změny v linkovém vedení. Jednalo se zejména o výsledky přepravních průzkumů od otevření nového metra A v Dubnu, ale také na podněty cestujících. První ze změn je zkrácení poloviny spojů linky 184 na Vypich. Důvodem je jednak nízké využití a hlavně časté stání v kolonách na Vypichu a v Patočkově ulici, které se výrazně zhoršily po otevření tunelu Blanka. Další změnou je rozdělení 143 na dvě linky. První z nich zůstala pod číslem 143 a jezdí pouze v trase Davidská stadion Strahov, díky čemu jsou na ní opět nasazovány kloubové autobusy. A druhá linka 149 jezdí celou stávající trasu linky 143 s tím rozdílem, že znovu obsluhuje zastávku pod Královkou, která byla zrušena již v roce 2012. Třetí ze změn proběhly v oblasti Ruzině, Liboce, Bílé hory a Petřin. Linka 108 je na jedné straně zkrácena na Sídliště na Dědině a na druhé straně prodloužena na Bořislavku po trase linky 168, která je zase odkloněná přes Starou Ruzini na Bílou horu. A linka 264 nově pod číslem 164 jezdí přes Sídliště Petřiny a Petřiny k poliklinice Petřiny, kam také nově jezdí i o víkendech v omezeném rozsahu provozu. Také se nově zavádí přestupní vazby na třech vybraných zastávkách ve večerních hodinách, díky kterým se stanou přestupy spolehlivější v době, kdy už mají linky dlouhé intervaly. Ještě dochází k výměně konečných zastávek tramových linek 5 a 20, tedy 5 nově jezdí do Divoké Šárky a 20 na nádraží pod Baba. Tyto změny by měly přispět k lepší přehlednosti linkového vedení a také zohledňují vytíženost jednotlivých linek na různých místech. A teď dávejte velký pozor, protože tu máme soutěž o počítačovou hru Minimetro. Nejdřív si ale ukážeme. Minimetro je minimalistická počítačová hra o plánování sítě metra. Je velice jednoduchá, ale díky tomu může být propracovaná do nejmenších detailů. Vaším úkolem je trasovat linky v určitém městě. Ze začátku je tu jenom řeka a 3 stanice, ale mapa se postupně zvětšuje a přibývá počet stanic, které je potřeba zapojit.
Na každé stanici se potom objeví cestující, kteří se chtějí dostat do stanice jejich vlastního tvaru a na jiné nevystoupí. Umí teda přestupovat, ale kapacita vagónu metra je hodně omezená, takže to není úplně jednoduché. Hra běží už od začátku v reálném čase a na konci každého týdne pak dostanete novou lokomotivu a nějaké vylepšení jako vagón, tunel nebo možnost zavést další linku. Pokud je ovšem stanice příliš špatně obsluhovaná a nakupí se na ní moc čekajících lidí, objeví se zlověstný ukazatel a když ho necháte naplnit, stanice se označí za přeplněnou a hra skončí. A přesně tak jednoduchá ta hra je. Krásný vizuální styl, vysoká inteligence cestujících, jednoduchá pravidla a to doprovázeno relaxační hudbou vyrobenou přímo pro tuto hru. Množství různých map z měst po celém světě, kdy každá má svá trochu pozměněná pravidla, ale pořád zůstává stejně jednoduchá. Záleží na člověku, jak brzo se pro ně hra stane repetitivní, ale podle mě to stojí za zkoušku. Minimetro vychází v plné verzi v pátek 6. listopadu na Steamu, Gogu a Humble Store za cenu okolo 250 korun. A mimochodem je úplně přeložená do češtiny. Nebo jim můžete vyhrát v následující soutěži. Zadání je poměrně jednoduché. Navrhněte jednu novou linku metra pro Prahu. Musí mít přesně 6 stanic a jediné, co mě zajímá, je její trasování a poloha s názvy stanic. Pokud se chcete zúčastnit, stačí vás návrh poslat na náš e-mail metrobus@metrobuslink s předmětem soutěž do pátku 6. listopadu. Nejlepší návrh, který bude dostatečně originální a zajímavý, ale pořád smysluplný, vyhlásíme v příštím díle za měsíc a výherce dostane Steam kód na hru Minimetro, kterou jsme před chvilkou ukázali. A to je z dnešního dílu vše. Doufám, že se vám líbil a že se zúčastníte soutěže. V příštím měsíci nás čekají další novinky, například zavedení nové minibusové linky v Hrdlořezech. A jistě spoustu jiných zajímavostí. Ahoj!